Rodina Kotajných hospodaří v Koňakově od poloviny 19. století. Předci se zde přistěhovali za prací. Slezský region patřil k nejbohatším v rakousko-uherské monarchii. Na snímku vidíme celou rodinu, 7 synů a 3 dcery v roce 1930. Děda s babičkou a se staršími dětmi z tohoto období. Předkové se živili hospodařením na 10 hektarech půdy a provozovali pohostinství z důvodu dobré polohy u nově vybudované silnice. Dům se stal svozovým místem pro svoz mléka z naší vesnice. Po roce 1948 byl dědovi komunisty odebrán živnostenský list a pohostinství zavřeno. V části domu byl zřízen obchod Budoucnost. Hospodaření na zdejších kopcovitých terénech nebylo vůbec lehké. Na snímku vidíte první traktor v obci. Otec měl první auto ve vesnici Opel Olympia. Jestli pak mě poznáte. Otec zabezpečoval krmení pro dobytek ve zdejším JZD. Jsme vděční za naše předky, kteří svým příkladem pracovitosti nás mnohé naučili. V tomto stavu jsme v roce 1997 koupili kravín K96. Byli jsme mladí a hezcí. Po 130 letech jsme změnili vzhled rodinného sídla. V roce 2000 jsme začínali chovat mastný skot, 10 Highlandů a 10 Angusů. Postupně se chov rozšířil na 300 Angusů v barvě černé i red. Po 18 letech jsme se díky šlechtění dostali na pomyslnou bednu v České republice. Měli jsme nejvyšší přírůstky masa. Od roku 2012 máme k dispozici bourárnu a prodejnu masa, kterou můžete i dnes využít. Hospodaříme na zhruba 400 hektarech půdy. Máme velmi moderní strojní vybavení farmy, které je na dobré úrovni. Bývalý lom jsme upravili na rybník, který má celoroční využití. Kolem pastvin jsme vysázeli stromy, aby zvířata měla na pastvě stín. Zdejší sál využíváme každoročně pro setkávání občanů o Vánocích.
Každé 3 roky pořádáme na farmě slavnosti. Díky fotovoltaice a větrníkům jsme soběstační v elektrické energii 8 měsíců v roce. Využíváme travní hmotu z obcí Český Těšín a Třanovice. V naší kompostárně kompost aplikujeme na podzim na louky. Rádi se účastníme akcí pořádaných svazem Aberdeen Angus, takzvané Angus Tour, kde využíváme zkušenosti našich kolegů. Na našich pozemcích se konají na svatého Václava amatérské soutěže na koních. V soutěži Farma roku jsme získali 2. místo. Jsme před důležitým rozhodnutím postavit na místě staré polikliniky nový objekt s restaurací a non-stop obchodem s výdejními automaty masa a dalších farmářských výrobků. Zemědělství bylo, je a i do budoucna bude náročné na pracovní sílu. Proto se aktivně zapojujeme do výchovy mladé generace ve spolupráci s Albrechtovou střední školou a zemědělským učilištěm Jablunkov, kde studenti u nás absolvují praxi. Jsem rád, že někteří z nich jsou úspěšnými chovateli a farmáři. Věřím, že náš region i přes velkou konkurenci z Polska zůstane díky tradičním sedláckým rodinám nadále perspektivním regionem. Přeji vám, ať dnešní den je pro vás a vaše děti inspirujícím zážitkem a naše výrobky ať se stanou součástí vaší kuchyně. Nashledanou na naší farmě.